Nazdárek párek, čaues ahoj. Já vás vítám u nového videa a jak vidíte tentokrát, je to točený až večer, v pozdních hodinách. Protože až do pozdních hodin jsem čekal, jestli náhodou na videu se soutěží nebude 250 zhlédnutí. Bohužel se tak nestalo, nevadí, přenesem se přesto. Každopádně vyhlášení té soutěže musí 100% proběhnout. Zároveň to spojíme s novýma Marvel figurkama, který už leží tady vedle mě. A taky vám ukážu další svoje skvělé dopisy od fanoušků. Pojďme na to! Tak jo, já jsem ready. Čím začít? Samozřejmě tím úplně nejvíc cool. Já už jsem to samozřejmě i vyndal z obálek, ale tak ukážu vám třeba obálky, že jo? Takhle v týhletý veliký od Petra Valy mi přišel tenhle ten komiks Kapitána Ameriky. Je celý v angličtině, už jenom ta obálka vypadá naprosto famózně a jakmile budu mít chvilku času, respektive delší chvilku, protože přelouskat to z té angličtiny bude mazec, tak rozhodně se těším na to, že si ho přečtu. Jak vidíte, jsou tady i postavy Rocket, tady je kapitánka Marvel Falcon, ale už se štítem Kapitána Ameriky. Neskutečný, všecko to vypadá opravdu naprosto skvěle, takže se na to moc těším. S tím mi Petr ještě poslal autogram Evy Sankový, snowboardečky, kterou já bohužel ve sbírce jsem doteďka neměl, teď už jí mám. V téhle obálce od Speedio mi přišly vlastně dvě fotky, na kterých jsem já. Poprosil mě, jestli bych mu je nepodepsal. Samozřejmě milé rád jsem je podepsal a už jsou doufám u něj, protože už je to nějakou chvilku. No a v téhle poslední od Matěje Bart komikse mi přišel... A tohle je dopis od Petra, tak to musím dát sem. Tenhle dopis mi přišel i se samolepkama Simpsonů. A ještě k tomu jako dárek, kresba. Já musím strašně moc uznat, že se to opravdu povedlo, zejména sebe nebudu hodnotit, na sebe nemůžu ani podívat, ale tahle ta popka vypadá naprosto famózně a hned bych si ji koupil. Popky, které vidíte v téhletý poličce vedle, jsou na schvál trošičku ve tmě. Protože přeci jenom za poslední dobu mám víc než dost nových pop figurek a než vám je všechny ukážu, tak prostě si musíte chvilku počkat. No a v příštím videu už se konečně dočkáte Hermiony, Rona a Severuse Snape'a. To vás čeká příště, nicméně dneska Marvel. Naposledy jsme skončili číslem 60 a to byl Quicksilver. Máme je tady. Quicksilvera, X-23 a Draxe, poslední tři čísla. Mimochodem o Draxe probíhá tato soutěž. Ještě stále probíhá, protože její vyhlášení bude až na konci tohoto videa. No ale máme nový číslo, 61. Strašně jsem se na něj těšil. Ohromně moc, protože je to Elektro. Titulka časáku naprosto pecková. Musím zdůraznit, že je to ten komiksovej Elektro, tak jak ho známe třeba i z těch Lego her Marvel a tak dále, z Amazing Spider-mana ze seriálu. Prostě ten správnej topovej Elektro. Ne ten, jakýho jsme viděli v Amazing Spider-manu 2. Ten ne. Takže takhle vypadá Elektro a my se pojďme podívat na figurku. Vy už ji samozřejmě teď můžete vidět v detailu. A já, protože ji mám přímo před sebou, tak vám řeknu, že je opravdu strašně skvělá. Líbí se mi, jak precizně jsou udělaný ty blesky, má je udělaný i na rukou, je dokonale vykreslený po celém těle, vynikající barva, byť jsou to vlastně jenom zelená se žlutou, tak se neslejvají, což je strašně důležitý. V obličeji se poměrně dost poved. Já si myslím, že jsem měl štěstí na absolutně nejlepší kousek Elektra. Takže za mě topka. Opravdu topka, řadí se k těm lepším figurkám. Ne-li nejlepší. Další číslo, 62. A pozor, to jsem ještě nerozdělal.
Nicméně, Black Bolt už mi tady leží teda nějakou dobu, ale já jsem si řekl, že ho ukážu až pro vás do videa prostě. Takhle vypadá titulka časopisu, je naprosto excelentní prostě. Už skáčeme z té komiksový, jak vidíte jo, tak i ten Elektro už je prostě, už to má takovou jako jinou úroveň, než prostě, aby to byla komiksová obálka. Fakt je to moc hezký. Black Bolt má vlastně úžasné schopnosti. Může uvolnit obrovskou destruktivní sílu pomocí svého hlasu. Na čele má Black Bolt vidlici, která mu umožňuje elektronovou energii usměrňovat bez nutnosti mluvit. Takže Black Bolt vlastně, aniž by mluvil, tak může dokázat tím hlasem vlastně jakoby zaútočit. Umí létat, má nadlidskou tělesnou sílu a schopnost uštědřovat ohromující rány, kterým říká mistrovské. Tak to je sloupek. Potom si něco načtu. O, plakát vypadá naprosto famózně. Fantastic Four. Fantastická čtyřka a v čele s Black Boltem. Dokonalý. Dokonalý. A vás určitě zajímá to aktuální číslo, teď už bych řekl aktuální, možná, že až od středy bude, ale nevadí. Je to číslo 63, Gladiátor. Já osobně tuhle postavu neznám a tudíž si tu figurku nepořídím, jelikož se mi ani barevně, ani vzhledově prostě moc nelíbí. Black Bolt asi za chvilku ukážeme. Po něm, s číslem 64, následuje taková figurka, kterou i vy, který jste v životě tuhle kolekci nezbírali a máte rádi Marvel filmy, tak prostě musíte mít. Protože další figurka, číslo 64, bude Hela. Hela, sestra Thora, Hela z Ragnaroku, bohyně smrti. No prostě, co víc k tomu dodat. Podívejte se na tenhle obrázek, který mi poslal jeden z mých fanoušků a já mu za to strašně moc díky. Protože opravdu Hela, bude topovka. A teď už se jdeme podívat na Black Bolta. Pecka. Ve obličeji se mohl sice povíst trošičku líp, ale všechny vlastně ostatní komponenty vypadají hrozně dobře. Barvy občas někde ulítnou, ale když vezmeme, že je to opravdu malinkatá figurka a práce na ní je opravdu potřeba, aby byla hodně precizní, tak prostě se stane, že z těch x tisíc kousků, který prostě vzniknou, tak občas se to nepovede. Ale já si myslím, že jsem měl ještě docela štěstí na povedený kousek. Takže Black Bolt. Kdo tuhle postavu neznáte, tak určitě si o ní přečtěte na internetu. Já to udělám taky, protože Black Bolt je hrozně zajímavý. Mám ho rád opravdu i z těch her už, co jsem hrál. A strašně se těším, že o něm někdy něco natočí. Tak to byly dnešní dvě figurky. Teď je čas ale na tu třetí, kterou už vidíte tady. Už jste ji viděli ve dvou videích. Ve dvou videích jsem vám ji ukázal v detailu. Dneska to nebude jinak. Tady je Drax. Drax totiž je předmětem celé měsíční soutěže. Nejenom figurka, ale taky úplně kompletně rovnej, dokonale rovnej časopis. No a protože video nemá 250 zhlédnutí, tak bohužel nemůžu přidat slibované překvapení. Ale neochudím vás o to, abyste zjistili, co to překvapení původně vlastně mělo být. Kdyby se totiž podařilo, aby video mělo 250 zhlédnutí, tak mohl výherce kromě figurky a časopisu dostat ještě takovejhle podstavec. Originálně zabalený. V životě jsem ho nerozdělal, neviděl jsem ho, tak se na něj podíváme. Teď už ho můžu rozdělat, protože tenhle podstavec mi zůstane v mý sbírce a jednou, až bude víc prostoru, tak si ho vystavím taky. Ježišmarja, já sami polystyren. Ale to je samozřejmě dobře, protože ten nám ten podstavec chrání. Ještě ho mám takhle obalený v igelitu. Jak říkám, nerozbalený, topový. No, podívejte se. Dokonale čistý, krásný podstavec. Abyste se nedivili, tenhle ten Marvel je tady vlastně originálně v tom dřevě
Zatímco já jsem si tam nalepil cedulku Marvel, aby to bylo opravdu krásně červený a aby to svítilo. Ale i takhle ten podstavec vypadá skvěle. Bohužel ho nemůžu dát jako výhru v soutěži. Nemůžu, nejde to, ale můžu dát Draxe, můžu dát i jeho časák a pojďme se podívat. Komu? Bude to velmi dramatické, velmi dramatické. Nebudu soutěžit, protože už jsem jednu soutěž vyhrál, tak tímto mažeme jeden komentář. Čau Aleši, odběr a like jsem ti dal. To je sice fajn, ale píše se před 5 dny. Moc za to díky, ale radši se podíváme, kdo odebírá můj kanál už o něco díl, aby to bylo trošku fér. Ahoj, mám otázku, kolik ti je roků? Otázku jsem mimochodem zodpověděl, nicméně komentář bohužel nebude soutěžní. Soutěžit nebudu, protože Draxe to soutěží vůbec někdo. Já bych chtěl Draxe, protože miluji Marvel. Skvělý. Velmi, ale velmi dlouhý komentář a sakra se na něj musím podívat, abych na všechno odpověděl. Já bych chtěl vyhrát, protože by to byla 3. Marvel figurka do jeho sbírky. Dobrý. Chtěl bych moc Draxe, sbírám všechno od Marvelu a Drax by se na mojí poličce blesknul. Dobrý. Ahoj Aleši, sleduji tě už asi rok, mám velké nadšení, energii, jasně. To, co točím, tak na... Má na české scéně vůbec není. Sbírám Marvel figurky, pop trička, doufám, že se mi poštěstí, protože když soutěžím, tak nevyhraju. Fajn, tohle je velmi poutavý komentář. Velmi poutavý. Jsi mega frajer, sleduju tě sice jen chvíli, ale tvoje tvorba blablabla. Je to super komentář, na všechny komentáře mimochodem odpovím. Nicméně pojďme se podívat dál. Proč bych měl vyhrát já? Protože takovou Marvel figurku nemám ani jednu a možná bych je měl začít sbírat. Možná jo. Taky proto, že Drax je moje nejoblíbenější postava ze Strážců galaxie. To je velmi zajímavý, protože o Draxe tady jde. Já chci Mysterio. Mysteria bohužel nenabízím. Mám ho, můžu vám ho ukázat, ale bohužel do soutěže ho nedám. Toho ne. Takže ve finále bych volil z těchto těch dvou komentářů. Petr Kučera a Bart Comics.cz. Ne, ze 3. Alchius bude ten 3. Máme 3 komentáře a z nich teď vybereme. Po reklamě. Situace se dramatizuje. Máme 3 komentáře, máme po reklamě. Takže teď už přichází ten čas, kdy opravdu zjistíme, kdo vyhrál Marvel figurku Draxe i s časopisem. O nic moc nejde, takže to zas tak dramatizovat nebudeme. Já vyberu tenhle komentář. Je nejobsáhlejší, je tam vlastně všechno. Je tam to, proč miluje Marvel, že díky mně začal sbírat figurky nebo autogramy ze zahraničí. Naprosto skvělý, nějaký otázky na mě, to mám rád. Nejoblíbenější youtuber, máš skvělé videa, nemám co dodat, no tak to je pecka, to je naprostá pecka, za výhru bych byl moc rád, a tak dále, a tak dále. Takže Alchius vyhraje tohodle Draxe. Alchiusi, ozvi se mi, napiš mi na tenhle e-mail, nebo na Instagram, tenhle, nebo ještě tenhle, to je filmový Instagram, mimochodem, když už tam budeš, můžeš dát follow. No a já ti gratuluju, každopádně Drax ti přijde maximálně do týdne, jakmile mi na ten e-mail nebo Instagram napíšeš svoji adresu. Vám ostatním strašně moc děkuju, že jste se zapojili do soutěže a doufám, že se zapojíte i do té další, kterou mimochodem chystám. Nicméně k tomu, abyste se jí dočkali, tak je třeba, aby tady bylo o něco víc odběratelů, protože to je soutěž, která bude opravdu megózní. Chviličku si na to ještě počkejte, dneska jsme spoukli Marvel a příště zase Funko Pop figurky. Mějte se pěkně, díky a dobrou noc.